Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího mého replaye. Tento replay jsem zahrál já, zahrál jsem ho dneska, nevím, kdy na to koukáte vy, ale tak jsem dradil jako osmičky, který jsem strašně dlouho nehrál a takový ty, co se i moc jako nehrajou, který moc nepotkáváš, a tak jsem řekl, hele, jen tak for fun si prostě jako budu jezdit stroje, který mě napadnou. No a napadl mě tenhle ten prémiovej Centurion. Vidíme mapu, jedu tady doprava, devítky, je dobrý, že to je teda bez Artinky, možná v té chvíli jsem si to ani jako nějak neuvědomil, prostě jsem se bavil s chatem, protože to bylo na streamu, a bavil jsem se s chatem a říkal jsem si, no dobrý, tady budu chvilku zevlit, protože jsem chtěl, ne, máte to taky to, že prostě zapnete tanky a vlastně to nepřemýšlíte, je to jedna z her, u kterých jsem prostě jako nepřemýšlel a jen tak prostě, tak jak mi to jako chodilo, tak jsem tam to, tady většinou, když se člověk jako tady pojď, tady jsem si, ale podle mýho tuhle ránu, že už jsem tam mohl poslat mnohem dřív, možná teoreticky i víc ran, teď jsem se do toho místa mimochodem hrozně zamiloval, jo, vám chci jako podotknout, že jsem si říkal, dobrý, nakrmil jsem tam KV5, takže proč tam samozřejmě nenakrmit ještě někoho, samozřejmě v obzoru mám to 50 TPčko, který ještě tam bude hrát samozřejmě jako roli. A tak jsem byl do tohohle místa docela jako zamilovaný, říkám si E75, mám to taky občas takový to, že vlastně on tam jakoby couvá, ale vy ho vlastně sledujete, říká si, jo, to je vončo, a on je zase úplně v jiný ulici, že jo. Takže vůbec teďka třeba zpětně už vím, že třeba jsem si vůbec nevšímal toho projekta, který je tady jako napravo, stále tady se trváváme, ano, jak jsem říkal, zamiloval jsem se, a když se zamiluješ, ono to chvilku trvá, než to vystřízlivíš, ale to vystřízlivění přijde za malý moment, nebojte, přijde, přijde. No takže to byl takový jako stream jako o pohodičce, o tom si prostě jako pokecat, ale já jsem čekal, že tady i někoho naspotím, víš, že bych si jako někoho nastřílel. Prostě ta hra se uvíjela trošičku jiným směrem, než jsem sám jako očekával, že jo. A tak vám právě chci říct ty moje myšlenkové pochody, které jsem v té hře prostě měl. Tak, stále zamilovaný. Absolutně jsem si nevšiml, že jsem si spotnul Renegada. Kámo, absolutně. Teď vidíte, že jsem tady a čekám. Já čekám, protože jsem si říkal, já mu chci střílet do toho, že jo. Takže tady zkusím samozřejmě teda, když jsem se spotnul, tak na Renegade. A přiznám se, dobrovolně, já o něm celou dobu nevěděl. I když mi to tam ukázalo, že jsem si ho vlastně spotnul, tak jsem o něm celou dobu nevěděl. To znamená, že ta rána za těch 357, co mi tam frér nakouřil, tak prostě vůbec nemusela být. Tady jsem si říkal, ale pojď, uvidíme, jak moc přesně mám dělo a určitě ti budu chtít odsnipit tu kopulku. Takže tady jsem zkusil takovou jako rychlou ránu, nebyl jsem si úplně jako jistý v tom haldownu, jestli jsem jako dobrý, špatný, nebo jaký vůbec jsem, že jo. A říkám si, ne, nebudu pokoušet, přece Renegade nemá úplně špatný dělo. Počkám si, ona moje příležitost jako přijde. Tady jsem zkusil právě rychlou ránu, že jo, jsem si říkal, jo, on prostě jako frajer přejíždí, vidím ho vůčkem, proč to samozřejmě jako neskusit, jinak nabíjí mi to 6 něco, myslím, že 6 něco, říkám, pojď mi, tohle je moje příležitost, tak, říkám si, dobrý, tohle je skvělej trade, líbí se mi to, proč ne, tak a tady samozřejmě rychle to, proč je to, toho jsem si ale všimnul, já jsem si chvilku říkal, cože, kam si mě to nakouřil, a říkám, hele, to je dobrý, naše proč je to využiju, aby mě bránilo vůči jeho proč je to, takže nazdár, dobrý, tady jsem byl jako tom neskutečně silný, tak jsem říkal, hele, tak tady jsem úplně jako easy peasy, pojď, musím využít prostě maximálně toho, jak jsem tady jako schovaný, a pojď, tady říkám, pojď, že zkusím trečíno, bože, trečíno se nepovedlo, ani ten rol nebyl úplně takovej, ale dostal nakrmeno. A to bylo to hlavní a to podstatné. To jsem vlastně z toho chtěl jako vytěžit. Teď mu vrátit, že vůbec měl tu drzost si na mě jako najet. Tak, viděli se, kontroluji se Renegada. A pojď mi. Mimochodem to, protože to mě ještě tady jednou to. Tak říkám, dobrý, Renegade si mě nevšímá, otočená věž. Děkuju pěkně. Podle mě on mě stále jako ignoruje, takže jsem si říkal, to si já jsem do... A tady koukej. Čekám. Ano, chtěl jsem ho dát na trčíno. Dámy a pánové, občas u té hry umím přemýšlet a vyplodit něco relativně kloudního. Tady to byla taková ta jako rána. Hele, já to zkusím, když už vlastně jako nevím co, tak ji prostě jako zkusím. A ono to nějak dopadne. A když by náhodou bych probil, tak wow, viděli jste to, ladies and gentlemen. Takže něco v tomhle tom duchu. Tak, znova frér si mě říká. No a tady mě právě
překvapilo to, proč je to zase. Měl jsem trošičku tunelový vidění a říkám si, ne, dobrý, ale hele, já si říkám, pohodička, jenom rychle mrknu, ale to, proč je to tam určitě bych zpítnout, takže pojď sem, z otočky. Yes, z otočky. Mimochodem, měl jsem si tam i ty 30, kterou možná za malou chvíli, nebo ještě ne. Myslím, že se na ní budu chtít podívat. Vidím, že leopard to jako drtí, nebo jakože, mimochodem, náš leopard PTAčko, počkejte pár vteřiny, jo. A říkám, hele, to by vlastně teoreticky jako mohlo vyjít, ne? Yes, zase otočená věžička, to máme rádi, to je jako skvělý. A zase a říkám si, hele, to proč je to 92 HP, ty vole, mám docela jako záluz, tady zkusím jako nesmysl. Ale zkusil jsem, víš, a bylo by to zase ta z té kategorie, kámo, viděl jsi to? Byly dvakrát mokrý trenky v jedné hře, to by bylo skvěl. Tak, tady jsem si zase říkal, hele, pohodě, tu TS-54 si rozeberu na ten Haldan úplně easy, čum. Říkám, ten prostě jako neví, která bije, vidíte, že se snažím tak nějak jako na to přes to přední kolečko, že by se mi právě jako podařilo. Zároveň si ale v hlavě říkám, hele, no to město úplně jako nedopadá, prohráváme o 4 stroje, pravou taky docela jako drtěj, co já tady budu dělat, mimochodem viděli jste, že ten Leopard PTA nám teda umřel, jo. Teď tam půjčuje burák a říkal jsem si úplně to samý, proč tam jedeš s tím burákem, když tam chcípnul ten Leopard, to prostě jako nechceš, no ale... počkáme si, no a tady podívej se na ten témy, vidím si, říkám si, hele, 30, tady je určitě po mně, kámo, tady je po mně, jak se pice po plusu, rychle odsaď pryč, takže vidíš, čumím, říkám si, tak co, kam jedeš, ona asi ten budák nejspíš asi jako svítí, takže 30 se od něj bude chtít pokoušet, to znamená, že je velká pravděpodobnost, že na mě absolutně nebude koukat a že by ho tady někde mohl chytnout do toho bučku, takže pojď mi, yes, lahodný buček, tady jsem se snažil, jako, ano. Byla to snaha o trečí, no přiznávám se, úplně to nedopadlo, ale snaha fakt jako byla. Říkal jsem si, hele, on mě tam najde určitě znova. Kousíček, jo, otočená věž, děkuju pěkně. Zřejmě právě ten čár, jak ho tam krmí, tak zároveň svítí, že jo. Mimochodem, ale ten čár s tím obsidiánem, ty jsou tam velice důležitý a velice podstatný. I když, jestli jste si na začátku říkali, hej, devítkou kempíš takhle vzadu. No ono zaplepá mu, že tam kempil, ale ke všemu se dostane. Už tam mám 3600 damage a v tuhletu chvíli už si Mike říká, pohodě, ty vole, propočený trítílko, všechno, jsem prostě jako narvaný, že jo. Tak, do bučku, S75, to bylo zadarmiko, to žádný. Mimochodem, furt po očku jsem sledoval toho buráčka, tady si říkám, pojď, vytřetí kaďák. No úplně se jako nepodařilo, ale tak třeba, pojď mi, nechám mu pár hápek, yes. OK, tak Ferrari jsem možná dostal, teď už jsem je popojil, nedá se svítit. No já jsem si říkal, co budu dělat, chvilku mě napadlo, že půjdu pomoct tomu burákovi, že teoreticky ten obsidian s tím šárem by to mohli nějakým způsobem zakempit. Takže sleduju tu TS-54 a říkám si, jo, výborně, burák mu nakoužil a burák ho típnul. Takže fajn, takže tady otočka a jedu nahoru. Říkám si, hele. Možná se ke mně bude chtít dostávat Renegade, nebo to 50 TPčko, anebo bych mohl tady vidět a někoho sejmout. Takže pojď mi. Dotahuju, výborná práce, ještě s Rečínem, teď tam najíždí Škodovka plná, říkám, OK, ty mi tam bude nacouvávat, ale stejně trefím toho Super Pershinga. Zas už jej oblouček to jako přiletělo, říkám si, dobrý, tady přijde další taková rána, říkám si, ty vole, já už tam mám 4600, to vypadá velice slušně, samozřejmě ta Škodovka už o mě ví, ale já tady dotahuju tu KV5, abych típnul, zároveň teda Renegade, kontroluju si, aby třeba neměl nějaký blbej nápad a nesnažil mě tady jako bourat mě do boku, že jo. Tak, tady jako koukám, jestli náhodou skrz nějaký otevřený okno by ho nemohl trefit. Kontroluji, jestli ta Škodovka úplně nechceš, aby mě jako sypala, takže pomaličku, polehoučku. A cože? Tak, kontroluju, tohle bude taky jako, že jako zkusím, ale úplně jsem tý ráně nevěřil, ale zase, neskusíš, nevíš, že jo. Takže kontrola. OK, říkám si, dobrý, fajn, kde je 75, stále ta Škodovka. Tak mi samozřejmě napadlo, trochu se jako posunout, aby jako si otevřel ten úhel na ně, že jo. Tak, tady samozřejmě bojím se E75 a říkám si, hele, pojď mi, kontroluju. Zatím teda E75 nic, tak si říkám, hele, tak 50 TPčko, pojď, popojedu si a bude to easy. Mimochodem ty křoví, co jsou tady, tak jsem chtěl využívat, že si jako popojížím za to křovíčko, protože si to sem říkám 380 metrů. Tady jsem jako zkusil, kdyby náhodou, tak aby...
aby vypadalo, že něco pro tu výhru prostě jako dělám. Ale vidíte, šár i obsidián zatím se držej. Kluci samozřejmě možná trošičku hloupoučký, že je tam jako nenapušovali, protože si myslím, že by to mohli ustát. Tak tady jsem si šel samozřejmě naspotit to 50 TPčko, trošku za to, dotáhnout dlouhodnej bůček, no a trošičku samozřejmě vypárat. Nějaký spotíček mi tam samozřejmě jako padá, proč ne? Tak vidím škodovečku, říkám, ne, to přesně na tohle jsem čekal, jenomže tohle mi úplně nevyšlo, tak jak jsem chtěl, navíc ony ty APčka lítají docela jako v obloučkem, takže ta rychlost úplně taková není. Teď si říkám, pojď, potřebuju tě a trošičku jsem vzal sebou vomítku, kterou jsem úplně jako nepotřeboval, že jo. Tak teď vidím, hele, Fred dostal pásy a on si akorát opravuje, takže říkám si, pojď ještě jednu, ne, ale to jako nevychází, nevím, kde je ten Renegade, jo, takže trošičku už mám strach Renegade a je 75. Že tady je zase jako opatrně, máme tam téměř 5000 damage, jo, na můj vkus, že jo, to mě znáte, už prostě jako za mě to, takže říkám, hele, teď to je vončo, samozřejmě se asi s největší pravděpodobností spotnu. Říkám si nic, jo, tak pojď, tak zkusíme ještě jednu, ale on byl rychlejší šár. Takže kilíčky jsme úplně jako nezbírali. Říkám, ty vole, kde je ta E75? A heleme se, tady Renegade. Říkám si, hele, on mě určitě spotnul, jo, on zacouvává, takže pojď sem. Je na řadě prostě, abych mu dotáhl pořádně sexy tu kopuličku. Tady si říkám, hele, schovat se. Úplně jsem se s ním nechtěl přestřelovat, protože já to tam malinko stípnu. Mám 561 hápek. Nevím, kde je ta E75. A říkám si, hele, dobrý, můžu dostat od Renegadea a zkusit ho prostě za těch 72 vypnout. To by asi jako nebyl problém. Nebo samozřejmě tu ránu, abych ji nedostal, protože mi může hitnout za 561 ta E75. A nebo právě, kdyby mi nedal těch 561 ta E75, abych měl ještě šanci buď to zdrhnout, nebo mu ji nějak taky nakouřit. Takže teď se to ve mně jako bylo, že asi nechci se s tím Renegadem tuhle tu chvíli přestřelovat. Takže jdeme dál. Takže říkám, hele, počkám si, despotnu se. A půjdu se podívat spíš na tu E75, takže víte, že se jako pomaličku zdekuju na takový tý pátý, kde nechceš prostě jako bejt. A říkám si, hele, ono tady ještě jako 1000 hápek, E75, tam našli, takže pojď sem. Teď jsem byl trošičku zmatený, protože si říkám, hele, čumí na mě, nebo čumí kam, nebo vlastně čumí vůbec, jo, takže pomaličku, polehoučku zase, jo, to já mám rád. Nic na pilu, říkám si, tak kam čumí, aha, další barák, to mě nenapadlo. Říkám si, hele, tady je křovíčko, pojď přes to křovíčko, pojď sem. Tady vám řeknu jednu důležitou věc, jsem totální idiot. Já jsem si myslel, že ke mně stojí čelem. Až když to teďka oddálím, to uvidíte za malou chvíli, až když to oddálím, tak zjistím, že vzhledem ke mně kaďákem. Jo, teď. Já jsem na sebe byl v tu chvíli tak nasraný. Tak nasraný, protože, chápeš, to byly vteřinky, kdy já mu můžu prostě vytírat kaďák, aniž prostě cokoliv, že jo. Takže další ránu potřebuju, pohodička, on se samozřejmě jako otáčí, si říkám, ale vytnul tam šár, moc ale ne to, tak jsem teďka jsem tam chtěl pítnout. Říkal jsem si, hele, i kdyby mi ji prostě nasadil, tak ho aspoň prostě zkusím pítnout za ty drobný, ono přece jenom už je to relativně OK, 6000 damage, a to je jako fajnový. Kilíčky už jsem bude potřeba, a teď si říkám, hele, kurně, já jsem se spotnul. Já tady udělám samozřejmě nějaký rozhodnutí, který, teď už jsem měl hlava bez hlava, ne hlava, teď už jsem si říkal, hele, to je v pohodě, je nás dost, maximálně dobře, tak mě jako vypne, já ho netrefím, nebo něco takového, kam si v cejku. Chvilku jsem nad tím dumal a říkám si, hele, odkud mě vlastně mohl spotnout ten týpek, že jo? Tady jsem podle mýho měl pokračovat, že já se otáčím a říkám si, takže by frér prostě jako nějakým divno zase průzorem někde mě jako spotnul a uhání se schovat prostě jako na bázi, takže proto to beru tudy, že třeba jsem čekal, že někdo tady spotnu na tom oknu. Šár podle mýho jede špatně. Teď už vám to řeknu. Ten Renegade podle mýho musel být někde na té pětkové lajně v těch baráčkách, tam ve křoví schovaný. Já jsem si stále jako myslel, teďka ještě jako jsem byl tak naivní a říkal jsem si, no tak, že by až zajel sem někam. A říkám, hele, už je tady i burák, to by ho přece spotnul, ne? Takže jsem napsal radši cap, říkám, hele, v pohodě, přece jenom čas už běží, náhodou, ty vole, má zase neviditelný někde pláž, někde jako nahánět, to úplně nechce, šár mimo, že jo, tohle z toho. Říkám, hele, postavím se tady, musím ještě jako se postavit tak nějak jako fikaně, kdyby se snažil jako třeba přijet, nevěřil jsem, že přijede tady z té strany, takže jsem se fokusoval spíš na tu levou. Tamhle chvíli jsem se fokusoval na levou. Tak teď. Říkal jsem si, hele,
odsaď musí jako přijet, ne, to je přece blbost. Ale už mi v tuhletu chvíli začalo šrotovat hlavou a říkal jsem si, hele, on mě spotnul, protože byl prostě někde schovaný v těch baráčkách. A jak jsem projížděl a byla tam ta rozbořená zeď, tak skrz tu rozbořenou zeď, jak on tam prostě seděl někde v tom křáku, tak mě prostě jako spotnul, že? Až v tuhletu chvíli mě to napadlo. Takže kdyby teoreticky bylo víc času, tak bych se asi pro něj rozjel, ale říkám si, hele, kašlu na to, chci mít výhru a ať tam hodím samozřejmě násobky a tak za 6K s osmičkou a vlastně to byla, já jsem s každou tu osmičku dával jednu hru, takže si říkám, hele, relativně OK povedený. Takže, dámy a pánové, tohle, myslím, že tam žádný blend nemám, nevím, já vám tam zkusím hodit výsledky, já si myslím, že jsem si dělal screeny, no když tak vám je tam hodím. Já jsem vám teďka teda nakomentovat, jak jsem to teda viděl, nějaký ty myšlenkový pochody. Za mě na to, jak jsem k té hře přistupoval úplně laxně. Ano, nebylo tam nic jako úplně jako nic jako kulervoucího, že bych někde prostě mi fakt šel jako vokejhák. Prostě využíval jsem tak jako situace, oni mi tam jako najížděli, hledal jsem si tak, abych já byl jako safe a zároveň jako mohl párat. Jo, takže jediný jsem se jako to, že třeba tu 30, že jsem se tam jako to přemýšlení na tou hrou tam samozřejmě jako bylo. To je jako ne, že ne. Takže asi tak, samozřejmě očekávám kritiku a vy mi to vysvětlíte v komentářích. Nicméně, komu se to líbilo, tak budu rád, když tam hodíte palec. A kdo byste mě chtěl podpořit, budu moc rád, když tam hodíte členství, a protože vychází samozřejmě replaye o pár dní dříve, plus speciálně replaye jenom já a Newman. Takže děkuji moc za vaši pozornost, mějte se fanfárově a uvidíme se zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Čekou!